Vždycky se říká, že mistrovství není v tom zatlouct hřebík stokrát stejně, ale zatlouct toho hřebíku pokaždé jinak. Takže já spoléhám na to, že ten terč prostě nějak trefím. Ať je na začátku nebo je na konci, tak je to pořád placička 11 cm, já mám pořád náboj 24 gramů olova a pošlu ho tam a rozbiju ho. A ať je tady nebo tam, tak už to je to jedno. Radši střílím později než dřív, takže raději ten terč nechám díl letět, prohlídnu si ho a až v klídečku si na něj namířím, než bych byl nějaký hrozně vytěkaný a prostě sotva se objeví hnedka ho rozbít. Ono ve výsledku je to rozdíl asi tak 0,02 vteřiny, ale já to cítím. Takže já za sebe rozhodně ladně, plynule, od kolíku ke kolíku, hlavně namířit a trefit. Silnou zbraní je určitě klubová technika. Rozhodně, jak jsem řekl, je stižárostivý a cílevědomý. A když to řeknu jednoduše, má to v hlavě v pořádku a dokáže to spojit potom v ten sportovní výsledek. Někdy jsem až moc stižárostivý, potřebuji vyhrát úplně ve všem, co dělám. Možná je to spojený s tím, že se snažím být dost perfekcionalista v tom, co dělám, takže pokud to nepřináší ovoce, tak mě to vadí. Naposledy s manželkou, když jsme hráli dámu, tak prostě ona dělala furt to samý a furt to vycházelo. A já jsem se snažil 16 různýma cestama to vždycky obejít a jí to vždycky vyšlo, protože udělala to samý. Je strašná nuda. Mám to v sobě, prostě a dělám, co dělám, vždycky chci vyhrát. A tady to, střelbu, dělám už tak dlouho, že už chci vyhrávat pořád. Střílíme z brokovnice, není to žádná pistole, je to puška. A nemáme vývrt, tak jako kulovnice, máme hladké hlavně, ale zase je to pořádná díra, pořádný knedlík. A každý ten náboj obsahuje plus minus asi 500 broků, které jsou velké 2 mm. Pro sportovní střelbu můžou být až 2,5 mm, nesmí být víc. Může to mít maximálně 24 gramů, ne víc. To jsou takové omezení, co máme. A potom už si hrajeme jenom s tím, jak má být rychlej, co komu vyhovuje. Já třeba mám náboj naladěný plus minus na 400 metrů za vteřinu, protože mám radši měkší výstřely než tvrdší. Někdo má rád prostě pořádný kopanec jak od koně a ty mají třeba 430 metrů za vteřinu. Ale ve výsledku, když střílíš na těch, dejme tomu 30 metrů a trefuješ ten stovkou letící terč, tak těch 30 metrů za vteřinu v tom přesazení je asi tolik. Jo, a když střílíš metr před něj, tak to úplně nepoznáš, ale čem to poznáš, tak když ho trefíš, tak prostě zahulí, anebo ho trefíš tak jako, že ho trefil. Já spíš hraju na to, že precizněji střílím, než na to, že ho trefí jeden brok. Střelba je individuální sport a individualita v tom střelci, v tom sportovci je strašně důležitá. Pokud nedovolí ten trenér, aby se ta individualita projevila, tak nikdy nebude dobrý. A právě teďka mám trenéra, který mě to umožňuje. Právě mě nechává ten z toho hřebíku zatlout pokaždé jinak. Jo? Někomu by to vadilo, říkal by, že máš rozhozené tempo a tak dál. Já mám trenéra, kterému ne, že to nevadí, ale ba naopak ještě mě za to pochválí, že jo, dokázal jsi to. Takže my vztah spolu máme kamarádský, v pohodě, nemáme spolu problém, vycházíme. Teď to bylo správně. Kubu trénuji proto, že se stal Kuba mým svěřencem. A hlavně jsme si řekli, že pokud Kuba bude trefovat a bude úspěšný, tak v podstatě já budu ten, který se mu přizpůsobovat a bude se snažit mu dělat co největší komfort pro ty jeho výsledky. V podstatě tam někde v koutku vzadu jsem já, který se snaží mu pomoci poradit. No tak teď se trošku nadřel. Teď ti to stálo větší síly, ale bylo to nás aspoň. Každý takový zásad se počítá. Takže tady teďka našel se si pohledej tempo trošku. Já bych se popsal jako cholerický sangvinik a tak rychle, jak vybouchnu, tak se dokážu uklidnit a myslím si, že pro střílení je to dobrý, protože není ti to úplně jedno, ale na druhou stranu nezůstáváš viset na chybách. Břeťa podle mě flegmatik. Párkrát jsem ho naštvaného viděl, ale to už se muselo sejít strašně moc věcí. A ten výbuch emocí je takový jako hodně slabý. V podstatě můžeme říct, že to červené roso bastardo, které si Kuba včera dal, tak
takže jsme převzali z plán jako z italské přípravy. Pomáhat samozřejmě. Samozřejmě v rozumné míře, to je důležitý vědět. Ivane, Kubův největší sen, rozhodně, co se týče sportovní stránky. Myslím si, že znovu k olympiádě nejde se účastnit, určitě ne. Jede si myslím získat medaili, tu nejzlatější, když se to podaří. Na druhou stranu dneska vidím, že loni se oženil, takže já myslím si, že když se podaří nějaká rodina, myslím si, že určitě bude za to rád. Aby se člověk stal dobrým sportovním střelcem, tak musí být hlavně trpělivý. Nejdůležitější je mít to v hlavě v pořádku. Střílet naučíš průměrně inteligentního psa, ale prostě vyhrávat, závodit nikoho. Takže pokud to máš v hlavě v pohodě, tak můžeš střílet. Ale dneska už ta konkurence se posunula tak daleko, že to není jenom o tom, že si půjdeš dvakrát za týden zastřílet, ale dneska už ty rozdíly jsou tak malé. Většina států do toho investuje tolik prostředků, tolik času, že si myslím, že jsme naprosto srovnatelní s jakýmkoliv jiným sportem. I když tak podle postav nevypadáme, tak ten trénink bývá dvoufázový, někdy i třífázový, že je to silový trénink nebo je to potom nějaké kardio. A samozřejmě regenerace, která je velice důležitá. Třeba teďka jsme byli na závodech. 11 dní jsem střílel, každý den jsem střílel a každý den asi 75 ran, což je úplně nic. Normální trénink zvládám třeba 400. Ale ta hlava už byla tak vyšťavená, takže je potřeba být připravený na to, že někam přijedeš, bude tam 40 stupňů ve stínu, ty tam musíš prostě 2 dny fungovat, musíš makat naplno a za ten den 3x na půl hodiny dáváš naprosto maximální výkon. Takže prostě ta fyzička důležitá je. Třeba rozhodně není levnej sport, nebo nepatří mezi ty levné, dřív se říkalo, že je to gentlemanská kavalířská zábava. A v podstatě, když to shrneš, tak my vystřílíme za rok nějakých třeba 30 tisíc ran, plus minus, klidně 20, ale klidně i 50 tisíc. A jeden náboj stojí 5 korun, plus minus, ať se to dobře počítá, jeden terč taky 5 korun, takže 10 korun a jeden výstřel. Ještě si pořád nekoupil pušku, plus 300 tisíc puška. Ta tě teda vydrží nějakou tu sezonu, třeba 5 let, 10, záleží, když udělají nový model, samozřejmě ho potřebuješ, jo. A potom cestování. Tak to je stejné jak v každém jiném sportu, jenom my to máme ještě o to horší, že zbraně stojí vždycky zhruba tolik, co zaplatíš potom za letenku. Takže vlastně tam letíš ty a s tebou letí ta puška jako pasažér v podstatě. No milion ti na sezonu nestačí. A samotný bys to dělat nemohl, to je pár vyvolených. Ale my, obyčejní kluci z Moravského Slovácka, bychom si to prostě dovolit nemohli. Těm, co ze střelbou by chtěli začít a ještě to nevyzkoušeli, tak bych řekl rozhodně přijďte, zkuste to. Ale je potřeba počítat s tím, že kdo to zkusil, tak se do toho zamiluje. A rozhodně to není nějaká krátkodobá milenka na jednu noc. Jo. Není to tak, že bys řekl, dobrý, teďka začnu a za rok pojedu na olympiádu. To ne, to je prostě holka na celý život. Se střílením začneš a už prostě nepřestaneš. Jo, možná si dáte chvilku pauzu, ale stejně se k sobě vrátíte. Už jsme prošli přes tolik peripetií, že to bude olympiáda v podstatě vysněná a za odměnu. I když nebude úplně v tom pravém slova smyslu, ono ta olympiáda je v podstatě o tom humbuku. Bude to jiné, ale samozřejmě moc se těším. Budu dělat všecko pro to, abych tam předvedl to nejlepší, co umím a budu chtít placku.